touchgear.cz, přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Dneska se podíváme na další komentovaný replay a bude to celkem atypicky opravdu se strojem, který vidíte právě teď před sebou, a to se strojem Moisken. Devítkou před mausem. Pravděpodobně teďka se vám už v hlavě generují ty otázky, že proč hraju Myšna, proč hraju takovouhle heavinu, když přece já pomalý super heaviny opravdu nemám rád. Což je pravda, pomalý super heaviny nebo celkově tanky, který nedisponuje úplně nejlepší pohyblivostí, mě zpravidla nebaví úplně dlouho. Nicméně, tady k tomu stroji se vztahuje taková backstory. Je tomu už cca 2 roky, nebo celkem už dost dlouho, kdy jsem právě Myšna, budu Moischnovi říkat Myšn, kdy jsem ho stovkoval na svém hlavním účtu, nebo na svém prvním účtu, na účtu Xerogeviasus. Možná si někteří z vás pamatujete tady to stovkování, byly z toho i nějaký videjka tak. A tenkrát se mi povedlo ostovkovat toho Myšna na nejlepší DPG z evropského serveru, nějakých 3150. Zhruba o stovku lepší než druhý nejlepší. Z memu jsem před pár dnama si řekl, že bych mohl začít stovkovat Myšna na svém aktuálním mainu, to znamená na Snapeovi. A vznikla z toho tady ta bitva, byla to, pokud se nepletu, hnedka druhá bitva streamu pár dní zpátky. Doporučuji tady tu bitvu dokoukat do konce, myslím si, že to bude pro vás celkem zajímavý nakoukání a ta bitva jako taková sama o sobě bude taky velice, velice zajímavá, jak svým průběhem, tak taky svým výsledkem. Nic málo k Myšnovi, já zastávám ten názor, že Myšn je teďka aktuálně v patchi 10.1 lepší tier to tier než právě desítkový mouse. Je to daný tím, že ta devítka a desítka nabíjí stejně, a přijde mi, že má ta devítka prostě lepší dělo, lepší gun handling, lepší disperse, lepší chování. A pancíř je na tom samozřejmě asi trošku hůř, je třeba brát v potaz, že jste samozřejmě devítka, to znamená v osmičkách takovýmhle matchmakingu jste naprostý absolutní králové. Na druhou stranu v desítkách už ten armor není zas tak spolehlivý a potom spíš benefitujete z toho HP poolu, protože 2500 HPček je hodně a dovoluje vám to velmi dobře tradeovat. Máte 460 alfu, dělo podobný jako má třeba Ferdinand nebo Jagdpanther 2 nebo S75, to znamená 246 APP na 311 na goldu, což jsou celkem pěkný staty děla. Pohyb byl samozřejmě velmi špatná, nějakých 25 km za hodinu maximálka, pomalý otáčení. Je to prostě německá super heavyna. Je to teda na full screenku, já jsem zahrál most, sideskrpoval jsem to u baráku, a ta VK je tady evidentně jediný stroj, který je tady na tom pravém flanku. To znamená, není teďka nic jednoduššího, než ji nějakým způsobem sesekat. Úhluju je třeba s Mausem i s Myšnem, s oběma tady těma tankama uhlovat věž, protože samozřejmě nejlehčí způsob, jak probít takovýhle tanky zepředu, je přímo zepředu na turetu, sem případně do kopulky, která je obrovská, takže vždycky chcete uhlovat věž, v podstatě se chcete dívat na enemáka dělem, jenom když potřebujete vystřelit. Jinak vždycky se snažte tu věž nějakým způsobem nauhlovat. Vidíte, že já se tady snažím dávat mu dělo do děla, tomu VKčku, zároveň blokovat kopulku. No a světe div se, ono to opravdu vyšlo, ta VK mě obouncovala a bohužel jsem teda tady trošku, možná moc dlouho čekal s tou ranou VKčko, naše VKčko, to enemy VKčko zabilo. Tak skoro je zatím 2-2, bitva je celkem dost vyrovnaná, tady jsem našel AT-15 vzadu, nechal jsem se od ní dát jednu zbytečnou ránu, což nemusí v zásadě zas tak vadit, můj HP pool je hodně vysoký. Skóre je 2-2 a já čekám, co se bude v té bitvě dít. Tamhle se objevilo TPčko a byl jsem tady připravený takenout ránu. Jinak tady jsem udělal drobnou chybu, drobnou. Ta chyba by mě mohla potopit. Opravil jsem si pás multipackem. Byla rozhodně chyba, kdy pokud teďka dostanu nějakýho člena posádky, tak nebudu moct použít lékárničku právě z toho multipacku. Měl jsem rozhodně použít normální opravy. No a v tuhle tu chvíli ta bitva vypadá už opravdu hodně špatně, skoro je 3v5, s
tím, že já jsem teda na nějakých 1900 HPčkách, ale mají Full HP AT15, Full HP Emila, to TPčko má taky ještě spoustu HPček, ta Pantera nevíme, kolik má, a Tigr vlastně taky nevíme, kolik má. Naše I3 tisícovka, já teda nějakých 1900 a máme teda ještě Full HP Sučko. Takže tady se objevil ten Tigr na 1200, no a tady se ale krásně ukáže ta Alfa. Díky tý 460 Alfa vy fakt jste schopný prostě plivat za těch 500. A jste strašně, strašně dobře se s tím tankem diktuje tempo té bitvy. Vy dáte ránu, nauhlujete se, buď nějakou ránu dostanete, nebo nějakou ránu ocinkáte. A pak můžete zase tradeovat právě s tou vaší velkou Alfou. Tadyhle je Pantera na ránu, já ale vidím tu AT-15, takže tady celkem šťastná rána, že jsem jí trefil. Skoro jsem trefil mrtvolu toho našeho VKčka. No, zatím jsme stáhli skóre na 3v4. Nicméně kavalérie je tady před námi pořád velká. Emil jede dopředu, je full HP, pěkný vykřičník za 575, takže Emila jsme tady nerfli na polovinu HPček, což se určitě hodí. No a já teďka jenom musím vždycky počkat, než budu mít přebito. Dám ránu, zajedu, přebiju a pokusím se to dělat tak dlouho, než tu bitvu dovedu do vítězného konce. Nevypadá to zatím moc vítězně, jde o to, že mají Emila, který má prostě zásobník na 3, zároveň má velmi dobrou pene, takže toho se bojím. TPčka se taky celkem bojím a bojím se celkem i ty AT-15 skrze to jí velký DPMko a dobrou penetraci a v tuhletu chvíli já zůstávám v 1v3 kolobanov situaci. Tak, jak z týhletý 1v3 kolobanov situace vybruslit? No, já se potřebuji začít rozhodně zbavovat děl. Takže vidím tady to Emila, najíždím na něj, dávám mu ránu. On mi teda probí jednu, snažím se učině mu nějak nauhlovat. On celkem chytře zajel tady za ten ridgeline, nicméně pancíř vě, že Emila není nějak strašně moc dobrý, takže jsem byl schopný ho probít normálně APCRkem na turetu. Tady mě píkuje to TPčko, chybí mu deprese, takže já tady dávám ránu. Tady mi to dalo celkem hodně zadarmo, to TPčko. Nicméně teďka jsem opět celkem nepříjemný situaci, a to v takový, že mám před sebou AT-15 s DPMkem a z boku mě může kdykoliv flanknout to 50 TPčko. Takže, co teď? Já se pokusím dát ránu tomu ATčku, ať je na one shot, což se mi taky povedlo. Hold dostanu od toho TPčka, nedá se svítit. Nicméně ta AT-15 nebyla adrenalin. Což je fakt blbý, protože já teďka nemůžu prostě najet na to TPčko, zabít ho, protože s tím adrenalinem on by mě prostě rozkrájel, on nabíjí nějaký 3,5 vteřiny na 200 alfu, on by mě rozbil jako malýho kluka. Takže já se tady snažím schovávat za mrtvolu tý veky, která je tady velmi příhodně. Bohužel tady mi RNG hrozně moc vzalo a bouncuju goldem tady tu ránu, když má to ATčko 332 HPček. Dostávám jednu ránu od toho TPčka, no a tadyhle už to fakt nevypadá vůbec dobře. Nicméně mám skoro nabito, ATčko bounclo a teďka musím trefit tu kopulku. Prostě musím. Doměřuju a jak RNG vzalo na té předchozí ráně do toho ATčka, tak RNG dalo touhletou ranou na tu kopulku. Takže securuju to TPčko, no a teďka už zbývá jenom zabít tu AT-15, která je na ránu, on mě má na 2, takže teď si jenom dát velký pozor, nenechat se nějak hloupě trefit a prostě probít tady tu ránu, což se mi taky daří. Já si securuju svůj třetí kill, vyhrávám 1v3 koloban situace a na damage counteru je necelých 6600 damage. Což je s devítkovou super heavenou celkem si myslím hodně pěkný výsledek. Nejen, že to je hezký výsledek po damageový stránce, ale je to dokonce i Hall of Fame bitva tady tu season. Celkem o dost. Takže tohle to by byl nejlepší evropský mission gameplay. Bylo tam teda necelých 6-6 damage, 3200 nabouncováno, M-ko válčník high caliber, válečník tam není, M-ko high caliber, koloban a ocelová zeď, velmi pěkný zárobek kreditů a 1664 base expu. Pěkná hra s atypickým tankem, samozřejmě tohle je jedna z těch bitev, který jsem vám prostě musel ukázat tady na YouTube. Pokud se vám bitva líbila, samozřejmě budu mockrát rád za palec nahoru. Budu teďka myšna, sice jsem na posledním streamu celkem pokazil staty, ale furt mi chybí ještě nějakých 60 bitev do stovky.
Takže kdybyste chtěli vidět nějaký live gameplay Myšna, tak rozhodně doporučuji sledovat streamy. Protože se tam ten gameplay s tímhle storem rozhodně teďka ještě v blízké době nějak vyskytne. Takže tak, vidíme se eventuálně na streamu, případně u nějakého dalšího videjka. A já vám moc krát děkuji, že jste koukali. V popisu už všechny potřebné odkazy, však znáte ten drill. Vidíme se příště, zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.